Tísňová linka policie, dobrý den. Dobrý den, tady Oldřich, prosím vás, nevíte, kde jsem? Tady jsou vedle mě nějaký krávy. Pane Oldřichu, bohužel nevím, kde jste. Tady je nějaká hnědá kráva a dvě černý, Ježíši Kriste. Zkuste najít nějakou cestu. Já jsem mezi krávama. Běžte na silnici a rozhledněte se. Slyšíte? Co potřebujete po policii? Ustupe. Právě jste vyslechli reálný hovor z tísňové linky 158. Po osobách pátráme, ale nezhoršujte svoji orientaci v terénu návykovými látkami. Můžete tak blokovat pomoc někomu, kdo ji skutečně potřebuje.